videa, jak už podle pozadí můžete poznat, tak se bude jednat o další díl knihovny. Dneska tady mám s sebou knížku Deník Anny Frankový. Je to knížka, kterou jsem dostala od ségry k loňským Vánocům a ona ví, že prostě mě tyhle ty historické knížky okolo druhé světové války zajímají. Ale já musím říct, že mě to trošku zklamalo. Vlastně ani nevím, co jsem si přesně představovala, ale tahle ta knížka vyloženě dává dohromady spisy z deníku Anny Frankové. Přesně to, co cítila, přesně to, co se jim tam dělo, přesně to, jak to tam probíhalo. Je tam teda napsaný i oprávněný strach, když vlastně ona a její židovská rodina byly schovaný vlastně ve firmě, která jim poskytla takový přístřeší a schovávali se vlastně za falešnou stěnou, kde měli 3 patra a schovávali se tam vlastně i s druhou rodinou a ještě se známýma a podobně, bylo jich tam celkem dost. Ale mě na tom zarazilo to, jak je to vlastně, protože vy víte, že jo, nebo teda předpokládám, že když si chcete číst deník Anny Frankové, tak víte, že to byla židovka a že její rodinu vyvraždili. Že vlastně se schovávali v tom bytě a našli tam gestapo. Takže vy vlastně s touhletou myšlenkou čtete ten deník, vlastně jak to probíhalo. Zároveň mi víte, že na konci bude, prostě víte, co je čeká, víte, že je to všechno úplně marný, víte, že všechny ty naděje, že konečně skončí válka, jim jsou k ničemu, protože vy víte, jak to dopadne. A je to takový, zároveň tu knížku chcete dočíst, protože je to knížka, prostě chcete se dostat k tomu konci, ale zároveň prostě nechcete číst dál, protože víte, co přijde, víte, že najednou prostě bude poslední zápis z deníku a najednou konec, protože je prostě sebralo to gestapo. Ale já jsem si asi víc představovala to, že tam bude jakoby jenom o té válce, že to bude prostě, jak se báli, jaký třeba zásoby si dělali a podobně. Ale to byla moje chyba, protože tady vlastně je N asi 12 nebo 14 let vlastně v průběhu těch let, co jsou tam schovaný. A přece takhle malá holka neřeší válku, nebo jakoby na to teda, jak je jakoby mladá, tak je jako hrozně vyspělá, to jo. Ale přece si to nemůže uvědomovat stejně jako ty dospělí rodiče, přece nerozumí politice úplně stejně, určitě jí to ani 100% nezajímá, prostě co se jakoby dělo v tom světě. Takže je tam i hodně pasáží o tom třeba, jak se tam zamilovala do toho jednoho kluka, který tam bydlí s nima v tom pokoji, nebo je tam spoustu jakoby hašteření s tou její starší ségrou, je tam hodně negativních myšlenek na její mami, je tam hodně obsahu o tom, jak to vlastně zvládali psychicky. Je tolik lidí na jednom prostoru, prostě tolik let, a že vlastně nemáte žádný podněty, nemůžete si otevřít okno, nemůžete jen tak rozsvítit, nemůžete prostě vzbudit žádný podezření. Takže na jednu stranu mě to jakoby v některých stránkách hrozně zaráželo, co všechno vlastně, na co si museli dávat pozor, že nesměli dopad, že nesměli křičet, že by většině šeptali, že když dostali rádio, takže byli z toho úplně prostě všichni nadšený, protože to bylo lepší jak Vánoce, že vlastně měli nový podnět k tomu, jako se neunudit. A zároveň na druhou stranu tam prostě píše to, jak se učila francouzsky, jak zvládá němčinu, jak zvládá angličtinu, že to bylo fakt hodně prolínaný tím, tou skutečností, prostě tím reálným životem, který je přece jenom někdy trošku nudný. Jinak tahle konkrétní knížka má okolo 300 stránek a jsem ráda, že mě ségra vybrala zrovna tuhle, protože vzniklo několik verzí toho deníku, kdy někde byly přidaný falešné jména, někde bylo vyškrtnutý třeba, jak se ta N vyjadřovala o té své mamince, že to jakoby jim přišlo hanlivý tomu nakladatelství, takže to třeba úplně vyškrtli. A tady ta knížka dává dohromady všechny 4 verze deníku, co kdy byly napsané. Takže je to opravdu obsáhlý, je tam úplně všechno, je tam i to, jak prostě dospívá v tu ženu, co všechno se s ní děje, protože tam právě je v tom pubertálním věku. A musím říct, že jsem byla hrozně vděčná za to, že když došel ten její poslední zápis, těsně předtím teda, než je sebrali,
Tak ale ta knížka pokračuje ve vysvětlování, co se teda dělo dál. Takže to prostě nekončí tečko jako měj se hezky a ahoj, ale je tam i jakoby dovysvětlení, z jakého důvodu to končí v této pasáži. Co se stalo potom, v kolik hodin pro ně přišlo gestapo, kam jeli potom, do jakých koncentračních táborů. Nejvíc mě zamrazilo na tom to, že je posadili na vlak do koncentračního tábora. A byl to úplně poslední vlak ze všech, prostě jiný už nikdy nevyjel. A jakoby ta bezmoc, když si to pak srovnám s tím, jak poslouchali to rádio a jak si říkali, že už mají prostě skvělý naděje, že už jakoby vyhrávají, že už ta válka nemůže trvat dlouho, tak mě hrozně mrazí to, že ještě stihli ten poslední vlak, prostě, že tam byl ten jeden, snad ten strýček nebo vlastně ten jejich další příbuzný nebo ten kamarád prostě z toho domu, tak ten snad umřel 2 dny před koncem války, jo, že to bylo všechno takový, že to prostě nevymyslíte, že tohle prostě píše sám život, že to je prostě taková ironie osudu, že si myslím, že jako málo kdo by to vymyslel. A o to hůř je to prostě jakoby zkousnutelný. A vím, že mi ta knížka trvala přečíst asi 1,5 měsíce, prostě hroznou dobu. Ale mě to jako bavilo a zajímalo, ale nechtěla jsem číst dál, prostě já jsem věděla, co přijde a nedělalo mi to úplně dobře. Každopádně z celý této rodiny přežil jenom otec Anny a ten právě má veškerý práva na to vydávání, veškerý práva k těm deníkům. Takže na základě něj se teprve dali tisknout knížky, dávaly se deníky do různých muzeí, teprve díky němu to, že to jakoby nenechal být, tak se vůbec jakoby začal znát tenhle ten příběh. Já jsem si vlastně vzpomněla, že o deníku Anny Frankovi můžeme slyšet už i třeba ve filmu Hvězdy nám nepřáli, kdy vlastně jeli do Holandska podívat se přesně právě do tohohle domu, kde je vidět, jak je to hrozně prťavoučký a kde se přesně schovávali a za jakou knihovnou byli a jaký prostor tam měli teprve k dispozici a že neměli jen tak přívod vody a že se jim tam cokoliv mohlo pokazit. Byli závislí vlastně na těch svých kamarádech zvenku, který jim tam nosili zásoby, který jim pomáhali a stejně to vlastně k ničemu nebylo platné. Knížka je to ale určitě hezká a myslím si, že by si ji každý měl přečíst. Stejně jako povinná četba u maturity si myslím, že by měla být přečtená, protože z nějakého důvodu už to je povinná četba. Evidentně by nám to mělo něco dát, evidentně by nás to mělo poučit a nějakým způsobem je to oceňovaný, takže si myslím, že je to důležitý stejně tak jako tady ta knížka. To by bylo z dnešní knihovny úplně všechno. Já se těším u dalšího videa, u další knížky a do té doby se mějte krásně. Ahoj.